Tak mi to teda nandej. Tak mi to teda nandej. To kulička, ale Paštuk Memoriál. To ty tam napíše paket, vole. A trošku to pokrosne. Tak pane Paček, to já to můžu řekne, Nejmrijám. To je to. Ty pane Paček, ještě jenom. Judle, vole. A to bude na YouTube, vole. Konec Paška Čeká, vole. Je to tam večer 9:10. A vole, spadlo to dítě. To ní to odezdá. Mladý chlapec. Ten by se měl nějaký podělit po tričku. No dobře. To tomu na zábavu vlčím, že mám to na tebe. Yeah, OK, dejte k němu onem. Dechny. Ježka, teda Ježka, Jelcina, Ježka. Pepo Ježka. Já už jsem uklidil celý tohle. Je zdokumentovaný, že jedinej nepomáhá Bluma, vole. Abych ti to nepřejel, to tvoje video. Ale ty. Prdele s tím tvým video, protože bracha rozsekatila oči poloviny.